Otto Hladířov, cílí David Daniel Krab, číslo 38, asistence Petr Prokop, číslo 15. Stav utkání 1-0.
Praze AZ Havířov 2010, LHK Jestřa Výprosil, po třetinách 3-1, 1-1 a 2-1, zvítězili domácí hokejisté 6-3. Nejlepšími hráči utkání byli vyhlášeni hráč hostů číslo 91 Petr Žajgla a hráč domácí číslo 38 Daniel Kraft. Cení předávají nestoři Havířovského hokeje pan Karel Osvald a pan Milan Stonavský.